Dobrý den, vítám vás, milí diváci Bohulibé televize Cesty k sobě na dnešním setkání s nejvýznamnějšími koncelancemi července 2022. A úvodem chci se vám omluvit, protože teď už ta dvě videa jsou nahrána bez alžběty, a její energie veselá, lvovská, mi chybí, takže když jsem ponechán sám sobě, tak vidíte, že, že jsem takový vážnější morous, který si vypráví o nějakých a Asi vás to u srdce tak nezahřeje, jako když tam je ta levý ženská energie, ale prostě takový jsem, třeba zase někdy se zažbětou tou Sejdem. Takže pojďme se na to brknout. Čeká nás letní měsíc. A z pravidla v červenci, kdy slunce se pohybuje, znamení mraka, lidé předtím uhonění zanedbávající rodinu, rodinné vztahy, teď najednou se začnou chovat jinak a začnou navštěvovat své blízké, vyráží do přírody, že rak souvisí s historií, kořenem a civilizací. čili lidé jsou najednou v přírodě, s batohama na zádech, jezdí na kolech, chodí po hradech a zámcích, objevují historie zajímají se o záhady historické, kořeny civilizací, čtou historické romány, ochraňují víc přírodu, myslí na ní a ochranu. Čili to bude na pořadu tohoto měsíce. No a podíváme se nejprve na koncelace mundání, jak budou působit na celou planetu. No a potom se podíváme na koncelance specificky působící na dění v naší republice, na takzvané tranzity. A v závěru pro vás specificky, milí diváci televize Cesty k sobě, vyberu nejlepší okamžiky toho měsíce pro významné aktivity. Obchodní pro lásku, setkání s milovinovými lidmi, a potom i pro meditace a rozjímání. Podíváme se na okamžiky, kdy Venuše a Jupiter, planety nazývané malým respektive velkým štěstím, vychází či kulminují, a na Neptuna, planetu mystiků, duchovně založených lidí, umělců a kreativců, kdy vychází a kdy kulminuje kdy vytváří klima ideální pro průniky do nadsmysl ponory do své duše, pro meditace, rozjímání či uměleckou tvorbu. Takže tohle všechno zvládneme. No a podívejme se teda na koncelace mudání, jaké budou působit v červenci 2022. Čili ti z vás, kteří vyráží hned na počátku na dovolenou, tak první, druhý červenec by měl být v pohodě pro cesty. Merkur, posel bohů, se pohybuje blíženci, urychluje dopravu, je tam trigon na Saturna, čili Saturn to je řád dopravní policie, tam bude dohlížet, ale je tam taky kvadrát na Neptuna, takže ti z vás, kteří vyráží na dlouhé cesty k moři, třeba do Chorvatska, do Řecka, po vlastní ose, tak buďte velmi opatrní. Speciálně druhého odpoledne a večer může dojít zvýšené četnosti toho, že řidiči usnou za volantem nebo budou dehydratovaní. Čili já doporučuji pravidelně se občerstvovat, kdybyste byli na cestách. V automobilech 2. července, tak Merkur bude kvadrát Neptun, takže ospalo se vás může zmocňovat, mikrospánek může přinést makrokomplikace. Takže pozor, přátelé, na to. Doprňujte tekutiny, zastavujte na občerstvení, když tak se krátce prospěte, a pak teprve vyražte dál, abyste opravdu do toho cíle vysněného dolí živí a zdraví. Mars na své poutě Ekliptikou přejde 5. července do znamení Býka, což není špatná pozice pro otázky ekonomické. Do 5. července ještě Mars se pohybuje tím valečnickým a bojovným beranem, čili já to natáčíme tohle video někdy v polovině. Května, takže nemám tušení, jestli válka už skončila či nikoliv, v té době, kdy vy to, milí diváci, vidíte a slyšíte, takže nemám tušení, jestli už ta válka skončila. Strašně bych si přál, aby doopravdy skončila. Takže doufám, že přechod Marse ze znamení Berana do znamení Bíka, ke kterému dojde 5. července, ukončí, ty válečnické tendence a že ty militantní síly společnosti budou mít útrum. A Mars se bude v tom mírumilovném ekonomicky uvažujícím bíku pohybovat až do 20. srpna, když přejde do znamení blíženců. Čili to je konstelace, která naznačuje, že energie lidstva, to je Mars, bude vložena do pragmatických projektů a chce se mi věřit spíš už do minimalizace těch strát a škod v rozborbandované Ukrajině, a že dojde k podepsání nějakých významných ekonomických smluv, které nakonec povedou k tomu, že lidstvo bude na tom lépe než těch předchozích válečnických měsících. To je moje přání. A také síla lidstva bude opravdu ty projekty plánované k tomu, aby se minimalizovaly ztráty a škody a něco se budovalo. To předpokládám, že bude velmi pozitivní. A toho 5. července opravdu dojde k změně kvality času. Nejenom, že Mars vyjde z toho bojovného až agresivního berana, do, přejde do bíka, tak Merkur přejde do neméně ekonomicky uvažujícího znamení raka. Čili to 5. července opravdu dojde k nějakým významným změnám geopolitickým, mohou se začít podepisovat smlouvy, předtím tam byly vykopány marticko-beranské příkopy, teď se mohou zakopat a zvítězí zdravý rozum a pragmatické myšlení nad nějakou válečnickou rétorikou a agresivitou. To bych si přál, ale i hvězdy tomu relativně přejí. Lidi by neměli šetřit, uvolnění utrácet 8. A 9. července, kdy bude Merkur v napětí s Jupiterem, čili na cestách budou utrácet, nešetřit každou, kde šli. Pozor trošku zase při návratu z dovolené 13. A 14. července, na nějaké mikrospánky Venuše bude tentokrát v napětí s Neptunem, čili chce to opatrnost a buďte opatrní při plavání v neznámých vodách. Naopak, 15., 16., 17. července ideální čas pro to vyrazit do Zámoří na cesty k vodě po vodě. Slunce s Merkurem budou v Raku v harmonickém propojení s Neptunem. To je pozitivní extrém celého července a v tomto čase budou opravdu vážení diváci brány k vyšším duchovním stavům hodně podevřeny. Lidé by měl být přátelští, laskaví, uvolnění, soucitní. To je ideální čas pro to, pokud máte rozhašené rodinné vztahy, se sejít, obejmout se, popovídat si, to je ideální čas, kdy láska, cit, porozumění, soucit by měly vítězit nad agresivitou, nenávistí, zlobou. A strašně bych si přál, aby to využili nejenom znepřátelení a rozádaní jedinci, ale i z nepřátelené státy. Tady vidím velkou šanci, kterou lidstvo dostane. Tvůrčí jedinci mohou být líbání muzami a vytvořit, umělecká díla na časové hodnoty. To je opravdu vynikající pozice. No a je tu vidět, že Neptun je mimo jiné pan Spánku. Máme tu spícího pejska, moji Zorku, která si spokojně pochrochtává, byla nakrmená, napila se, najedla, zalehla a chrupe, takže pravděpodobně, milí diváci, slyšíte funění mého pejska Fenky Zorky, beranky s vycházejícím bíkem, takové pohodlnější beranky, která se teď najedla a spokojně ufukuje a pochrupuje. Takže to není tím, že bych já tu usínal v průběhu vysílání, ale je to můj pejsek. Omlouvám se za tu vsuvku. Takže to je kuriózní, Neptun je mimo jiné i pán spánku, takže z podvědomí mohou a ve spánku přijít nějaké až jasnovidné vize. A opravdu to je mimořádně inspirativní konstelace, ideální pro zahajování nových uměleckých a duchovních projektů. Potom se změní kvalita času a 19. přejde do Ambiciózního lva Merkur a 22. večer ve 22 hodin 6 minut pak tam přejde slunce. Čili to přinese už zvýšený už zvýšenou chuť se bavit levým způsobem. Nejenom rodina a příroda, jako do té doby to bylo radší, ale teď ti levy, pořádné pařby, jo, bavit se na nějakých zábavách, zábavy všeho druhu, při kterých potečou lihové nápoje, a bude tam nadbytek chutného jídla, ty budou vítězit nějakou dobu nad sebekázní, zejména když ještě Venuše bude v napětí s Jupiterem. Takže mezi 19. a 25. červencem bude vítězit taková touha si tu to užít, roztočit to, nešetřit každou, kde šli, uvolněně se bavit nad nějakou askezí. A vynikající je 22. a 23. červenec, kdy Merkur valvou bude v trigonu s Jupiterem Beranu, takže to je opravdu, lidi by měli být veselí, nuda by neměla být na pořadu dne, ale ani 24. a 25. Potom ale se přiženou pomyslná astrologická mračna a procesy nejenom u nás, ale i zahraničí doporučuju, když byste chtěli v červenci vyrazit, vyrazit a vrátit se, dejme tomu, do 24. července. Protože ten poslední červencový týden se přiženou pomyslná astrologická bouřlivá mračina a přijde astrologický fičák. Proč? Protože Merkur v královském znamení lva nejprve vytvoří 25. A 26. července kvadrát s Marsem Bíku, potom 27. a 28. kvadrát i s Uranem Bíku. Čili vytvoří se mimořádně dramatická konjunkce, která bude přesná 2. srpna, Mars-Uran v Bíku, ale Merkur bude do ní bušit kvadraturama z toho lva. Takže nutná je tu rozvaha, trpělivost, nesát po extrémech a zase může dojít dějům, kde nenápadně uprostřed prázdnin nějaká skupina finančníků může rozhasit trhy akciové, kryptoměnové a může dojít k velikým výkyvům na burzách a dramatickým dějům, ekonomickým, politickým, a mnohé síly, kterým nebude vyhovovat mír nebo dosažené nějaké úmluvy, se pokusí rozdmíchat doutnající válečné konflikty. To je bohužel ta vazba Merkur-Mars, Merkur-Uran, pohromy, výbuchy sopek, zemětřesení, tsunami. To nelze vyloučit. Čili ti z vás, kteří míří do nějakých nebezpečných zemí, by se měli buď navrátit, do 24. července, no, a nebo počítat s tím, že může dojít k problémům. I letecká doprava může dostávat rány, že uran souvisí s leteckou dopravou. A podle mého odhadu, mezi 25. červencem a 14. srpnem může dojít k dějům v přírodě i ve společnosti, které dost poškodí dopravu a může dojít k požárům, výbuchům, pádům letadel, vykolením vlaků. Opravdu havárie v hromadné dopravě jsou možné a turistický průmysl cestování může dostat rány. Čili pokud si můžete vybrat a nemáte už zakoupený zájezdy na tuto dobu, tak doporučuju spíš zvolit První dvě dekády července, nebo potom na druhou polovinu srpna. Takže to je moje rada pro to cestování. Takže ten konec července 2022 bude opravdu dramatický, a ti z vás, kteří se budou vracet po vlastní ose, takže pozor. 25., 26., 27., 28. se technika může vymykat spod kontroly své obsluhy, zvýšená četnost technických závad, selhání elektroinstalace, bouře v přírodě mohou přijít, havarie hromadných dopravných prostředků. 30., 31., 30, Merkur Saturn, kdy se budou střídat nějaké turnusy, čili zácpy na cestách, jsou pravděpodobné. Čili to je, co, co bych řekl, k mudáním konstelacím. A pak jsou tu konstelace specificky působící na dění v naší krásné vlasti. Takže tady vidím, kdybyste chtěli vyrazit, tak první týden červencový specificky působící konstelace na dění u nás jsou vynikající. A opravdu je tu namátkou slunce, přechází přes Jupitera republiky, slunce v harmonii s Merkurem republiky, Merkur v harmonii s Venuším sluncem republiky, pohodové konstelace. Náročnější pro přesuny tady bude 10. 11. červenec, kdy Mars v bíku dojde do pozici na slunce ve štíru, nějaké bouřlivé dění na politické stejně i přírodě. Potom 12., 13., 14., 15., 16., jak takž, pohodové dny. Když výjmu ten 10., 11. červenec, vždycky jsou nějaké bouře, tak bych doporučil na naše území vyrazit a navrátit se do 16. července. Pak přichází totiž řada zase dramatických koncelací a mezi 17. a 27. červencem nelze s klidným svědomím pro astrologa doporučit tady nějaké riskantní cesty, riskantní dobrodružství. Také může dojít dějům, kdy na našem území dojde k situacím, kdy začnou lidé nespokojení se svou ekonomickou situací projevovat organizovaně svoji nespokojenost s nějakými demonstracemi. Lid může být naštvaný na vládu a může tlačit premiér, může být premiér tlačen k tomu, aby vyměnil nějaké ministry. To vypadá náročně. Saturn přichází přes Urana, opozici na Lunu. A mohou umřít i některé významné osobnosti, nebo oslabí se zdraví některých významných osobností, a výsledkem pak můžou být trochu chmury. Ale konec července přece jenom už může být trochu lepší. 27. až 30. zase převažují harmonické vlivy. 31. červenec, potom Merkur je v opozici s Uranem republiky opatrnost je na místě. No a podívejme se nyní na výběr vhodných časů pro důležité aktivity pro červenec 2022. Zase jsem vypočítal termíny, kdy planety nazývané velkým, respektive malým štěstím, Jupitera a Venuše kulminují nebo vychází, tehdy mají největší grády a plus-minus v tom čase, který budu jmenovat, je vhodný okamžik proto abyste se setkali s někým důležitým, abyste zahájili nějaký nový projekt, novou schůzku, nové jednání. To je vynikající vliv Jupiterův, jakoby vám foukal do plachet Jupiterův a Venušin pozitivně působící vítr. Takže 1. července bude Jupiter kulminovat. 6.55 ráno, 15. července v 6 ráno a 30. července v 5 ráno. To už je bohužel brzo, ale tak zase raní ptáčata, protože je to v Beranu akčním sportovním znamení, že ti z vás, kteří budou chtít hubnout, tak mohou popobíhat v tomhle čase, zaběhnout si do parku, ráno si přivstat, pocvičit si. No a měl by to mít velmi pozitivní efekt na vaše zdraví. Venuše ta už je příhodnější, kulminující v blížencích 1. července v 10.50, 15. července v 11.10 a 30. července už bude v raku v 11.30. Čili to je vhodný čas pro biznis i pro lásku, setkání s milými lidmi. A lidé by měli být tou venuší, nějak pozitivně naladěni, takže i když to bude setkání s někým, kdo vám není až tak sympatický, z koho máte obavy, tak by Venuše měla obrousit hrany toho setkání a měl by to probíhat v míru milovnějším duchu. a pak pro duchovně vyspělé jedince a pro umělce jsou tu východy a kulminace Neptuna, vodný čas pro uměleckou tvorbu, meditace, rozjímání, 1. července Neptun v rybách vychází v 0 hodin 20 minut a kulminuje v 6 hodin 10 minut ráno. 15. července vychází 23 hodin 15 minut a kulminuje v 5 ráno. 30. července je zde vycházející v 22.15 a kulminující ve 4 hodiny 10 minut ráno. Takže přátelé, to je pro tentokrát vše. Přeji vám krásné červencové dny a ať vám i všem vašim blízkým no životem svítí šťastné hvězdy, ať máte mír v duši, klid a docílíte úspěchu pozemských i duchovních. Mějte se hezky a na